Tere, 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 tere. Takže čus lidi, já jsem Tom a vítám vás u dnešního videa. A dámy a pánové, dneska je to pokračování PvPčka. A jsem tady s Montíkem. Čau. Za chvíli Montík začne i svoje video, já jenom chci říct, že jsme opravdu neměli čas jako natáčet dřív, takže proto to trvalo týden. A můžeš uvítat video. Kamo, můžeš uvítat video. Já to střihnu, on uvítá video. Tak, hele, zase natáčíme oba dva, takže já bych se pustil do PvPčka, kámo, už pomalu. Rabovat? Ne, už máme porabováno. Fakt? No. Tak počkej. Hele, jdeme, fight. Počkej, co je diamantový pancíř? Co je lepší? Ochrana před ohněm. Tohle? Ochrana před ohněm 5, anebo kamo, rozhodně je lepší to co si teď sundal. A to teďka nejsou nepřátelský keci, kterýma chci vyhrát, ale jako fakt. Lidi, zrovna vedle sebe mám chleba, tak omlouvám se, jestli budu chvílema žvíkat. No. Takže je lepší nezlomnost toto? Je dobrý. Fakt to není nepřátelský kec, že ne? Tak lidi, tak mu dáme chvíli. Se vyplo natáčení. Kamo. Lidi, tak já to tady střihnu, on zase uvítá video, takže střih. Tak, dobrý zmínit, kámo, už natáčíš, takže do mýho videa. Hele, jemu se totiž natáčení už párkrát vyplo, teď mluvím do Janíčkova nového videa. Tak a můžeme se pustit do PvPčka. Počkej. Jo lidi, mimochodem, tuhle tu bednu jsem vylútil. Tak já to rovnou poberu, ať nemá Montík dobrý loot. Kde seš? No to mi nemusíš říkat. Jen tak tady nacházím šípy na zemi, jako vystřílený z tebe. Viděl jsi mě? Dobrý, tak hrajem? Já to zabiju. Co zabiješ? Já ten mobil zabiju. Vyplo? Já to zabiju. Vyplo, že? Kámo, vyplo si ti to natáčení. Ach jo, hele, natočíme to ke mně a pak to natočíme k tobě, nebo? Ne, prostě... Hele, lidi, tak... Já to tady zastřihnu a Montík zase uvítá video, takže střih teď. Tak. Hele, natáčíme teda oba dva. Vím, že lidi z mýho videa to slyšeli už 4krát, teda 3krát, protože on už 3krát se Montíkovi vyplo natáčení, takže... Právě 4krát. Po čtvrtý? To by se to vyplo po čtvrtý? Už zase se ti vyplo natáčení, nebo ne? Jo. Aha. Hele, tak mám nápad, budem prostě pokračovat jenom se mnou, bereš? Tak jo. Tak PvP teď, bereš? Co se stalo? Jo! Woohoo! Yes! Lidi, vyhrál jsem! Vyhrál jsem naše dvoudílné PvPčko. Co je, kámo? Proč jsi odpadl? Probo. To má obrazov. Kámo. Pro Krista. Já ti pozbírám hezky věci tvoje.
Já tady udělám ještě PvPčko nejspíš s mým bratrem, ale uvidíme. Lidi, takže porazit tě mi trvalo zhruba tak 10 vteřin, že? Jsem nejlepší! Jsem nejlepší! Ne, jsi nejhorší. Sakra. Tyryryp, tyryp, tyryryp, tyryp. Tak lidi, podíváme se, co měl. Kámo, ty jsi měl dobrý věci, teďka je zneužiju. Tak, tohle. Takže. Ale jo lidi, tohle by bylo pro dnešní krátký video vše. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, sdílení či komentář. Budu moc rád, když dáte zvoneček jak mě, tak i Montíkovi, dejte mu i odběr. A jo, sdílejte všude, jak vás napadne, budu za to moc rád. Teď si vyčištím inventář. A jo, takže já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa. Čau vec, Montíku, pozdrav a nebuď načučenej. Já nejsem. Čau. Čau. Abyste věděli, Tom nevyhrál časně, sekla se mi obrazovka. Pro Krista pána, to je taková.